kdybyste se teoreticky stala mužem, myslíte, že je nějaká situace, která by byla nad vaše síly, nebo by vám alespoň dala pořádně zabrat? Kdyby jsem byla mužem, tak žádná situace by nebyla nad moje síly. Rovnako jako nejsou žádné situace nad moje síly, jako když jsem žena. Máš na toho balouna. Není to tvůj typ? Tvůj snad jo. Možná, že ženám opravdu rozumí. Rozumí? Jsi říkala, že poznáš, když chlap kecá. Všetko zvládnem. Fotbal. No Karel mi řekl, že je v Ugandě. Tak on tam jel s tou svojí cuchtou. No, možná by nad moje síly, kdybych se stala mužem, byl právě ten mužský svět. No a on tě tam stál a držel nějakou cizí ženskou za prsa. Tak já to svět jako viděla, jo? Myslím si, že jsou situace, kdy si ten muž může dovolit se rozčílit a ženě se vždycky řekne nebuď hysterka. Ukážu všem ženským, jak to má vypadat. No asi jako balit ženu, to musí být, to musí být náročný, to vůbec nevím, jak bych to dělala. Ty vole. Co doma? Mám kvůli tobě doma peklo. Určitě bych nemohla být pilot. Kolik vás jsem za to krále ještě bude chodit? Teď nemůže, on je úplně mimo. Letadlo? Ne. Ne všechno. Já si myslím, že my ženy zvládáme mnohem těžší situace, takže bych zvládla úplně všechno s přehledem, podle mě. Má doma úplně pošáhnou ženskou. Jakou ženskou? Takovou, rozdivnou. A dost přírodní, chápu, že se neholí ani nohy? Ježiši, ale nejsem feministka, prosím vás. To tak asi vyznělo. Tak já bych si to volila tak, abych byla v situaci, kdyby bylo všechno tak, abych na vše měla sílu. Jsme se dohodli, že tohle řeknu Karlovi já. Musím ti, než bys mu to řekl, budeme s tím tvým karavanem dávno někde na Rujáně. Nemíchej se laskavě do toho, ano? Ale zkusit bych si to asi chtěla, nebo nevím, asi něco existuje, ale nebude toho moc.